My vás zdravíme u našich Dueto News a bohužel vám přinášíme špatné zprávy z Gira d'Italia. Já jsem Honza Moravec, tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A jdeme na to, protože celá ta pandemie COVID-19 zasahuje cyklistiku a zasahuje ji opravdu tvrdě. Po zrušení závodu Paříž-Roubaix, Amstel Gold Race, po ovlivnění Big Bang Tour, zkrácení VLT, různých změnách trasy, restrikcích, opatřeních pro bezpečnost se teď ten COVID dostal přímo do jádra pelotonu na Giro. Už v sedmé etapě měl pozitivní test Simon Yates, jeden z velkých favoritů celkového pořadí z týmu Mitchelton Scott, a ze závodu odstoupil. A o volném dnu proběhly testy mezi závodníky a mezi realizačním týmem a celý Mitchelton směl, nebo ten realizační tým Mitcheltonu měl 4 pozitivní testy a tým se proto rozhodl celý stáhnout ze závodu. To tak, naštěstí se nejednalo tedy o závodníky. Každopádně společně s těmi 4 členy týmu, tedy i Simon Yates, byl pozitivně testován a tým se tedy rozhodl odstoupit z toho závodu. Tedy oni pokračovali už jenom v 5, protože již v minulých etapách kromě Yates odstoupili již Brent Bookwater a Eduardo Affini. A teďka ta odstoupení týmu teda znamená pro peloton ztrátu Jacka Higa, Lukase Hamiltona, Michaela Hebberna, Damiena Hausna a Camerona Mayera. Tady tyto závodníky už neuvidíme v pelotonu. Ještě tým se vyjádřil v tom ohledu, že ty pozitivní testy mají zatím všechny ten mírný průběh. Každopádně pro bezpečí ostatních ten závod opouští. Je to tak a tým Mitchelton Scott není jediný, protože my jsme vlastně tady to video natáčíme podruhé, protože jsme ho točili poprvé a během toho, nebo těsně poté, co jsme dotočili, vyšla zpráva, že Mitchelton není jediný tým, který končí. Nejprve byl nakažený pouze lídr, a to jeden z hlavních favoritů na celkové pořadí, Steven Kruijswijk, a bylo oznámeno, že opouští Giro. A těsně před startem 10. etapy bylo oznámeno, že končí celý tým Jumbo-Visma z důvodu bezpečnosti a ochrany svých jezdců. Takže v závodě kromě Kruijswijka nepokračují také Antoine Tolhoek, Tobias Foss, Christoph Fingsten, Ken Bowman, Tony Martin, Jos van Emden a Chris Harper. Takže 2 týmy odvolali po prvním volném dnu svoji účast na Giro. No, co se týče Jumba, tak tam právě byl pozitivně testován Steven Kruijswijk. Dlouho se zdálo, že tedy tým nastoupí do normálně do etapy, že nepojede jenom Kruijswijk, ale pak se tedy objevila ta zpráva, že prostě odstupuje celý tým. Za prvé Jumbo asi už na tomhle Giro o tolik nejde, protože teďka nemají prakticky ten celkové pořadí, ale určitě asi, jestli tam byla nějaká obava, že by se to mohlo rozšířit i na další, že by ta, takže asi tým udělal prostě tohle rozhodnutí a je to prostě rozhodnutí, které může ohrozit celý závod, protože jsou to už 2 týmy, které nás opustily jenom během jednoho dne. A je to problém, protože oproti Tour de France to šíří i mezi závodníky, nejenom mezi těmi realizačními týmy. A když už jsme u těch závodníků, tak Jumbo a Mitchelton nejsou jediné, kde byly pozitivní testy. Konkrétně ještě v týmu Sunweb jedno velké jméno mělo pozitivní test na COVID. Je to tak a jeden z lídrů, nebo ten spurterský lídr Sunwebu, Michael Matthews, je dalším z těch jezdců, kteří měli o volném dnu pozitivní test a do závodu a ze závodu odstupuje. Takže další velké jméno zasažené touto nemocí, které opouští závod, a během jednoho dne jsme vlastně přišli o 14 závodníků ještě před startem té etapy. Je tak a Matthews byl je asi jeden z těch největších jmen, co se týče těch klasikářů na Giro a sprinterů. On už byl například třetí v té bodovačce, kde ztrácil jenom 80 bodů na Arnauda Demara, když byl druhý čtvrtý ve druhé etapě, druhý v šesté etapě, třetí v sedmé etapě, takže ta forma tam asi byla. A je to škoda prostě, že další závod nás také opouští. Právě tým Sunweb o tom také informoval na Twitteru, že prostě Matthews nepokračuje v závodě a je to škoda. Je to obrovská škoda, hlavně všem nakaženým přejeme ten mírný průběh a přejeme jim brzké uzdravení, protože ani tím nekončíme tentokrát, ale už je to ten realizační tým, týmu Ineos a Aže Desert v obou týmech po jednom nakaženém. Takže ty týmy měly nakažené i na Tour de France, takže snad jako ví, jak se s tím vypořádat. Takže doufejme, že tady tím ta
ta nakaženost v závodě skončí. Je to tak, já jenom dám nějaká čísla, že celkově bylo tedy na Giro už vykonáno 571 testů a zítra, tedy ve středu, by měl být udělána další série testů. Tentokrát bys to měl točit kolem lidí, co se, jako jsou organizátoři, kameramani, co se starají o ten závod. Neměl byste už týkat tedy závodníků a těch realizačních týmů. Ty by měly být testováni až tedy o příštím volném dnu za týden. Je to tak, takže doufejme, že ty testy dopadnou, budou negativní a závod se dojede, protože v tuhle chvíli, když dva týmy najednou odvolali svoji účast, stáhli své závodníky, tak nad Girem visí obrovský otazník, jestli vůbec se můžeme dočkat toho dojezdu do Milána. Co si o tom myslíš? No tak když pomenu teda zaprvé ten fakt, že my jsme tady od startu mluvili o pěti velkých favoritech a tři z nich již jsou ze hry, tedy Geraint Thomas, Simon Yates a Steven Kruijswijk. Poslední dva jmenování kvůli covidu, Geraint Thomas si zlomil pánev v pádu při etapě přes Etnu. Každopádně to bylo jenom jednotlivci, teď se zapojili celé týmy, odstupují, nebo dva týmy, ještě dva týmy té World Tour kategorie, což možná taky může třeba i hrát roli. Takže ten závod je určitě v ohrožení, ještě mě napadlo, jestli může být ohrožení kvůli tomu, že například v tom ty horské dojezdy vysoké v tom třetím týdnu jsou zasněžené, což je další komplikace pro organizátory a třeba dohromady s tím ta kombinace by mohla vyústit nějaké dřívější ukončení toho závodu a vůbec to není nereálné. Je vlastně zasněžené Piankavalo, kde má vrcholit druhý týden, Stelvio, které má 2700 metrů nad mořem, nehledal jsem si živé obrázky, ale předpokládám, že zasněžené bude taky a jsou tam i další průsmyky nad 2000, když si vezmeme, že vlastně včera tady u nás zapadalo Červenohorské sedlo, které je oproti Stelvio o 1500 metrů nadmořských níž, tak předpokládám, že v těch Alpách taky sněží a uvidíme, snad se na organizátory to počasí usměje, bude vstřícné a ten třetí týden závodu uvidíme bez nějakých dalších odstoupení, ať vlivem covidu nebo ovlivněním v rámci tady toho počasí. Vlastně místo Stelvia je tam náhradní plán přejezd Mortirola, a takže uvidíme, je to varianta, takže i Mauro Venni a jeho tým nějak pracují na těch alternativách, aby ten závod nebyl ochuzen. My jsme tady nějak ještě shodli před otáčením, že tady se počítáme s tím, že se ten druhý týden ještě objede, že rozhodující bude prostě až ten rozhodující budou ty testy o tom druhém volném dnu. Ještě by to mohlo změnit případně ty testy zítřejší, pokud by nějaký těch větší počet organizátorů třeba byl pozitivně testován, tak by to třeba mohlo vyuštit už to brzké ukončení tomu týdnu. A my jsme se shodli právě, že spočítáme tedy, že rozhodující bude až ten druhý volný den. A trochu jsme spekulovali nad tím, co to teďka znamená pro Joao Almeidu, protože ten je v růžovém trikotu a jestli by byl udělán tedy titul vítěze v případě toho brzkého ukončení. Na Tour de France když bylo pravidlo, že bylo odjeto asi 9 etap, muselo být odjeto, aby byl udělán vítěz. Tady takové ta pravidlo není, takže to asi závisí prostě na rozhodčích, na organizátorech, jak se v danou chvíli rozhodnou. A Almeida má teďka reálnou šanci prostě Giro d'Italia vyhrát. A nejenom tím, prostě může teďka se ukončit a může ve 14. etapě se Giro skončit a že Almeida vyhraje Giro, to se klidně stát může. O to klíčovější je podle mě ta 14. etapa, časovka na 35 km, na 34 km do Valdobbiadene, kde, protože Almeida je z toho čela pořadí jednoznačně nejlepší časovkář a tomu může hrát jenom do karet. Na druhou stranu je tady otázka, jestli by se dal považovat za plnohodnotného vítěze Gira, když by bylo zkráceno nutně buď kvůli pandemii. Věřím, že kdyby bylo zkráceno kvůli počasí, tak organizátoři vymyslí nějakou rozdílnou trasu, najdou nějakou jinou trasu, která by byla aspoň trošičku schudná, ale kdyby byli nuceni ukončit závod kvůli covidu, zdali by se dal Joao Almeida považovat za plnohodnotného vítěze po tom druhém týdnu. Kdyby byla zrušena třeba poslední dvě etapy, tak by to šlo samozřejmě, ale nevím, když bychom měli vlastně pořádně dva horské dojezdy. Otázka. Měli jsme tam na loňské Tour de France, když se tam zkracovat etapy, jedna se nedojela, byla na vrcholu Izranu ukončena, tam byla trochu ta kontroverzní situace, kdy se do toho dostal Egan Bernal. Teď by ale mluvíme o mnohem větším zkrácení, protože tam se ty etapy zkracovaly, ale nějaké podobě se objeli a tady mluvíme o tom, že by se prostě celý ten týden
vůbec nejel, nebo by si jel v nějaké zredukované formě, třeba že by se nějaké to stoupání nestoupalo, kdybyste etapy udal, takže těžko říct, Tom Dumoulin se na Tour de France, když se spekuloval o tom, že by se právě udělal ten titul vítěze už předčasně, tak Tom Dumoulin by říkal, že on sám sebe by nemohl považovat za prostě plnohodnotného vítěze Tour de France, a když vezmu tu situaci na Giro, tak je to to samé. Je to tak, protože doteď jsou spekulace o tom, jestli je Egan Bernal vlastně právoplatný vítěz té loňské Tour, když tam, a tam bylo zrušený vlastně jeden sjezd a jedno stoupání jenom. A tady opravdu mluvíme o tom, že buď počasí nebo COVID nám mohou zamíchat celým týdnem závodu. Takže je to velká otázka, velká neznámá, a doufejme, že se tady toho, že to nebudeme muset řešit a že to se závod objede tak, jak má, nebo v případě počasí, že pořadatelé třeba najdou nějakou alternativní trasu, která bude podobně náročná, aby zůstal zachovaný ten ráz závodu. Každopádně jasné, že ten závod je v ohrožení, ačkoliv ta celková situace v Itálii není nějak špatná. Při tom přepočtu na 1000 obyvatel je to v Itálii o hodně lepší než například u nás nebo v Belgii, kde se pojede ronde. Ale prostě to, kdyby se nějak ten virus rozšířil lokálně nebo jenom uvnitř toho Gira, tak to už by byl samozřejmě problém a to už by narážilo i na problémy s italskou vládou určitě. A ty organizátoři by prostě byli nuceni ten závod ukončit předčasně. Giro je určitě pod drobnohledem a tady to ze strany italských úřadů určitě tomu nepřidá. Já jenom doplním, že vlastně ten krok stáhnutí Micheltonu a Jumbo Visma, přišli jsme o 11. a 15. muže celkového pořadí, kteří měli ztrátu do 2,5 minuty oba dva, takže docela z toho popředí pořadí. Navíc Sunweb, který je teďka vlastně, když to řeknu hnusně první na ráně, tak mají 2. Keldermana, 9. J. Hindleyho v celkovém pořadí. Takže kdyby tento tým opustil Giro, tak se nám značně protřídí to celkové pořadí a nebyl by to dobrý obrázek, nebo už teď to není příznivá situace. A to jsme se shodli, že možná ten důvod, proč Sunweb v závodě pokračuje, že mají stále takhle reálnou šanci bojovat o celkové prvenství, zatímco Jumbo bez Kruijswijka prostě tam nemá nikoho, mohli bojovat nebo nějaké etapy z úniku, takže se radši rozhodli ten závod ukončit, což asi je dobré rozhodnutí. Pro bezpečnost jezdců. Takže já si myslím, že od nás je to všechno, že jsme vám nějak tak jako nastínili, podali nějaký názor k té nastalé situaci. Byli jsme taky hodně pesimističtí, protože ono to asi moc úplně optimisticky brát nejde, toto téma. A každopádně děkuji vám za vaši pozornost. Já jsem Honza Moravec, byl tady se mnou Vojta Růžička. Děkuji a mějte se. Já taky děkuji za pozornost a nashledanou.